Já jdu u nového videa, nechte to bude. Vidíte si tady Romáň len na sebe si hromází. Když se točíš na novináky video, přiblblý. Ale já to mám tam odčený. Takže víte, to hromázím, on bude takovýhle, když tak skáču, tam do toho, jo, do ty pěcheny. A když to uvidíte, ten záběr. Valentino, pojď se. Jo. 70letý muž z Příbora spadl do rozvodněného potoka. Největší problémy způsobila Bečva. V ohrožení byli hlavně obyvatelé Hranicka, kde hladina stoupla na 3. povodňový stupeň. Někde se voda vylila z břehu, žádné větší škody ale nenapáchala. A takhle to vypadalo v Ústí na Hranicku. Pátek 8 hodin večer. Lidé z Ústí sledují, jak vysoko ještě voda může vystoupat. Všechno cenné odstěhovali ze sportovního areálu dřív, než přišlo. Valentino. Ano. Tady se nám podařilo Ahoj, Filip. umístit vlastně vybavení Když jsme měli písmenko Filipa na F, tak jsme měli vymyslet něco. A já jsem vymyslela Filip, fotbal. Třetí stupeň povodňové aktivity, tedy ohrožení, platil v Ústí od 6:30 pátečního večera. Co? Přijdeš ještě někdy? Kromě se voda vylila i do ulic. Na nás si zaplavila částečně i tento dům. Aha. Jeho obyvatelé A mají povodní Filip? a dlouhodobé zkušenosti. Já možná pojedu za tebou. Něco takového se tady stane. V pondělí. Voda v Bečvě už sice kulminovala, nicméně stále je uzavřená a zatopená. Tohle to možná pondělí, protože děda mi říkal, že pojedu za tebou. A dopoledne už tudy znovu auta projížděla. Silnici pomohli vyčistit hasiči. Na zbytek dorazila parta místních. Uklízíme. No a hlavně taky na babičku. Musím jí skákat jumpa. A uvidíte salto. Pěkný mi to možná ne. Jo, no, musí vypršet, veď. Vidíte? Viděla jsem salto. Tam trochu daha. Ještě si uděláme pro vás. Tohle by k dnešnímu videu bylo vše.